Dobrý den, aktuální zpravodajství z regionu právě začíná. Pojďte se podívat, co je nového. Vedení radnice v Uherském Ostrohu řeší ve spolupráci s policií nemilý případ krádeže. Neznámí pachatelé totiž v katastru Ostrožského předměstí vykáceli vzrostlý les. Anonymní telefonát upozornil pracovníky městského úřadu v Uherském Ostrohu na nelegální těžbu dřeva v lesíku v Plachtách, nacházejícím se v katastru Ostrožského předměstí nedaleko Blatnice. Provedli jsme kvalifikovaný odhad počtu pokácených stromů, nahlásili jsme tady tuto skutečnost na policii České republiky a pak na orgán ochrany lesa, lesní půdní fond Uherského Hradiště. Policie České republiky nyní pátrá po pachatelích, kteří zhruba v polovině března vykáceli asi 200 vzrostlých jasanů a javorů ve stáří okolo 50 let. Policisté začali prověřovat tuto událost jako podezření ze spáchání trestného činu krádeže. V současné době prověřují jednotlivé informace a zjišťují okolnosti, za jakých k vykácení lesa mělo dojít. Tímto bych chtěl požádat občany a majitele pozemku, kteří tady mají, aby a viděli někoho od 17.3. do 22.3. se tady pohybovat a kácet dřevo, aby nám na tyto lidi upozornili. V lesíku pachatelé pořezali a odvezli vše, jen stromy po jeho obvodu nechali netknuté, což svědčí o jisté vypočítavosti jejich jednání. Lesík z cesty totiž vypadá netknutý. Je to krajinný prvek a je to vyloženě pro zvěř, která se ve špatném počasí tady může schovat. To znamená, že místo toho, aby jsme tyto prostory, tyto plochy rozšiřovali, tak nám jich to někdo pokácel, což bude trvat zase další 40 let, než to zroste. Neznámí pachatelé způsobili prozatím škodu okolo 45 tisíc korun. K této částce je třeba přičíst také náklady na novou výsadbu a úpravu vytěženého terénu. Za spáchání tohoto trestného činu hrozí pachatelům až 2 roky vězení. Areál bývalého cisterciáckého kláštera na Velehradě prochází dlouhodobou proměnou. Ukončení projektu směřuje k příštímu roku, kdy se chystají velké oslavy výročí příchodu svatých Cyrila a Metoděje. Rok 2013 k tomu směřují veškeré snahy o rekonstrukci baziliky i jejího okolí. V tomto roce tomu totiž bude už 1150 let od příchodu Cyrila a Metoděje na Moravu. Doposud došlo k úpravám lapidária, presbytáře kostela i dvou budov bývalé sýpky a konírny, kde v současné době funguje velehradský dům svatých Cyrila a Metoděje. V posledních měsících vzniklo i nové sociální zázemí. Současnou novinkou je rekonstrukce takzvané Cyrilky, tedy kaple hned na okraji areálu. Ona na sebe vzala ve 20. století zajímavou specifickou funkci. Kostelík vznikl už sice ve středověku pro obyvatele před klášteří, protože ta bazilika, na kterou se díváme, původně sloužila pouze mnichům cisterciáckého řádu a obyvatele před klášteří nebo poutníci do ní vůbec neměli přístup, takže to byl původně farní kostel. S proměnou baziliky ve veřejně přístupný kostel ale ztratila svou funkci a hrozil jí zánik. Ve 20. století ale byla nakonec obnovena a přizpůsobena liturgii východního ritu. A tak by měla být také obnovena, včetně nezbytného ikonostasu. Projekt obnovy baziliky je už za svou polovinou. V současné době se pracuje na restaurování fresek v hlavní lodi baziliky i na náročné obnově varhan. Podstatných změn doznává i okolí kostela. Většina ploch už má úpravy za sebou. Výraznou změnou je i zeď, která odděluje areál baziliky od okolního světa. Cisterciácký klášter byl ohradními zdmi vymezen vůči okolnímu světu. Bylo to světu uzavřené místo a realizace tady této, tak jak je to nazýváno v projektu, ohradní zdi s nikami, se vrací k myšlence uzavřenosti poutního areálu vůči obci. Sledujeme tím odhlučnění od komunikace, která prochází obcí. Ještě pamětníci si vzpomenou, že tady zeď bývala. I ta nesla originální barokní sochy, které by se měly opět na zeď vrátit. Ohraničení baziliky se mnoha lidem nezdá, zmizel totiž dosavadní přímý pohled na kostel. Záměrem olomouckého arcibiskupství je zde vytvořit prostor, který si stvární jednotlivé národy, které mají vztah k svatým Cyrilu a Metoději. Takže ten vlastní smysl bude vnesen až následně, snad i několik let poté, co budou dokončeny tyto práce. Každopádně již dnes se poutníci, nebo v příští rok se budou moct poutníci posadit do
do té ohradní zdi a pozorovat z ní baziliku. Projekt Velehrad, Centrum kulturního dialogu západní a východní Evropy, běží už více jak 2 roky a je financován z prostředků Evropského fondu a ze státního rozpočtu. Náklady na projekt jsou vyčísleny na téměř 346 milionů korun. Na hradě Buchlov poslední březnovou sobotu vítali letošní sezónu. Otevírání brány doprovázelo vystoupení šermířů a středověkých muzikantů, ukázka kovářského řemesla, teplý čaj i prohlídka zdarma. Lidé dobří, vy jste opravdu přišli v takové zimě? No tak to musíte jít dál, když je vás tady tolik. Jen pojďte, pojďte. Tak těmito slovy přivítal jedny z prvních letošních návštěvníků kastelan Rostislav Jošek. Počasí na Chřibských kopcích ukázalo v sobotu 31. března svoji nepříznivou tvář a tak se davy návštěvníků čerstvě otevřenou hradní branou zrovna nehrnuli. Cestu k Buchlovu si ale určitě našli desítky dětí i dospělých. Ti, kteří přišli mezi prvními, dostali něco na zub a prohlídku zdarma. Je tady boršť, je tady čaj z Buchlovské Lípy, máme nachystaný sýr. Je tady krátké vystoupení šermířů z Luhačovic a hudební skupiny, která tady zahraje historickou muziku k tomu, aby se lidem lepší chodilo do těch velkých schodů, které tady jsou. Chladivé počasí brzy zahnalo muzikanty kapely Ratus Ratus i šermíře ze skupiny Nos Omnis do místního hostince. Mrazivý vítr nevadil snad jen uměleckému kováři, který obratně předváděl nelehkou práci s železem a zpříjemnil návštěvníkům čekání na prohlídku. V posledních týdnech se nejen interiér pečlivě kurýroval. Kastelána a jeho pomocníky totiž potrápila tuhá zima. Dodnes ještě nevisí některé obrazy, protože hrad velice promrzl. Ale naštěstí se nám, myslím, že tak z 95% podařilo všechno připravit. Kromě říšské pracoviště Národního památkového ústavu, pod které hrad Buchlov spadá, se snažilo o minimální změny ve vstupném. Pro rodiny, seniory i studenty zůstalo beze změn. Připlatí si jen dospělí, a to z loňských 120 na 130 korun. Peníze putují především na opravy. V havarijním stavu jsou například hradby, rekonstrukci nutně potřebuje střecha a krovy. O vnitřních omítkách ani nemluvě. V útrobách jedné z nejhezčích památek České republiky se letos sice nebude točit žádný film či dokument. Plánovaných akcí je ovšem celá řada. Začínáme vlastně už za týden obrovskou akcí Velikonoce, to tady chodí přes 2,5 tisíce lidí, je tady středověký jarmark, všechno možné, co lidi chcou, natírání vajíček, dětská dílna a podobně. Přes dětský den se dostaneme potom do léta, kovářské dny, populární noční prohlídky. Plánuje i druhý ročník historického vaření na hradě a v rámci družby s Oravským hradem si milovníci historie užijí pravděpodobně i tajomstva středověku. Trochu neobvyklá sestava se sešla v sále Panského dvora v Kunovicích. Potkalo se tady totiž několik desítek kantorů z obou základních škol města. V minulém týdnu se ve slavnostní atmosféře setkali učitelé z Kunovic se starostkou i místostarostou města. Zatímco v předchozích letech přijímala radnice jen ty učitele, kteří se v daném roce vyznamenali něčím výjimečným, na poděkování těm ostatním už nezbýval prostor. V letošním roce ale radnice změnila systém. Letos jsme se rozhodli, protože nám to i sál umožňuje, že se setkáme se všemi učiteli, protože každý učitel si zaslouží naše poděkování a vyjádření úcty k jeho práci. Slavnostního přijetí se tak účastnilo 53 učitelů a učitelek z obou místních základních škol, kteří jmenovitě přijímali blahopřání, ale i malý dárek, jakožto vzpomínku na slavnostní den. V tajemné tašce byl slovník nářečí Dolního Poolšaví, protože samozřejmě úkolem učitelů je učit děti spisovnému jazyku, ale myslím si, že by se nemělo zapomínat i na to naše nářečí. No a kromě toho dostali i časozběrný snímek o rekonstrukci Panského dvora. Setkání učitelů zakončilo společný přípitek, fotografie i malé občerstvení. Milí diváci z magazínu Regiony, je to pro tentokrát všechno. Děkuji vám za pozornost a těším se na viděnou příště.